Ve světě fast fashion jsme se rozhodli zpomalit. Jsme Premium Basics. Česká značka nadčasového oblečení pro všechny, kdo milují minimalismus, kvalitu a udržitelnost. Dáváme přednost hodnotám, které mají skutečný smysl. Precizní ruční výroba a prvotřídní materiály zaručí, že naše oblečení nemění barvu a tvar. Vypadá skvěle i po mnoha nošení. Nadčasové oblečení z biobavlny, které je jemné, prodyšné a zaručí vám pocit pohodlí po celý den. Od semínka bavlny po finální produkt, bez chemikálií, s respektem k lidem i přírodě. Výroba probíhá v dílnách s certifikací GOTS a v souladu s Fairtrade principy. Minimalistický design zaručí snadné kombinování s vaším šatníkem. Premium Basics. Základ vašeho šatníku pro váš každodenní komfort. Objevte více na našem e-shopu premiumbasics.cz.